Dobrý večer, já vás vítám u dnešního živého vysílání, které je na téma ponižování a co s tím, nebo proč vás lidé ponižují a co s tím můžete dělat. Takže já počkám, až mi dáte zpětnou reakci, že mě dobře slyšíte, že mě vidíte, a hned poté bychom začali s tímto vysíláním, které považuji za velmi důležité. Protože s ponižováním se v určité fázi setká skoro každý z nás. Takže první věc je uvědomění si toho, co ponižování je. Ponižování totiž je vždy shrnutí toho, kdo je ten, který vás ponižuje. A nikdy nejde o kritiku nebo o poukazování na vaše pochybení. Není to nikdy ta primární věc, kterou vy si k sobě vztahujete a o kterou opravdu nejde. Ponižování zkrátka vypovídá o tom, jaký je ten člověk, který ho provozuje, který ho dělá, a není osobní, tudíž s vámi nemá vůbec nic společného. S ponižováním se setkalo mnoho z vás, jak už jsem říkala na úvod. To znamená, ponižování se může dít kdekoliv, může se i od vás odvracet partner, to znamená, že může ponižovat vás třeba někdo z jeho rodiny a on může říct, hele, vyřiď si to sama, nebo já do toho nebudu zasahovat, je to moje rodina a tak dále. A my potom stojíme před docela složitým úkolem, kdy si říkáme, jak na toto máme reagovat. Když se to děje v nějaké té velmi úzké blízkosti. To znamená, například to může být partnera, sourozenec, partnerovi, rodiče, může to být třeba vaší nejlepší kamarádky, sestra a tak dále. Zkrátka ve chvíli, kdy se to děje v úplně tom nejužším kontaktu a kdy ten člověk, s kterým vás spojí nějaké to pouto nebo přátelství, se ještě od toho odvrátí, dá od toho ruce pryč, tak my stojíme zkrátka v takové jako situaci, která je pro nás složitá a nepříjemná a nevíme, jak zareagovat. Protože v případě, že si řekneme, že bychom se na to vykašlali a zkrátka z toho odešli nebo utekli, tak si můžeme hned sekundárně položit otázku, jestli vždycky, když nás někdo teda bude ponižovat nebo se do nás bude trefovat nebo do nás bude teda kopat, tak my utečeme nebo odejdeme. To je nesmysl. Druhá věc, která nás může napadnout, je nereagovat, ale opravdu má smysl nereagovat vůbec a nechat si na sebe teda ten kýbl špíny pořád dokola vylévat. A třetí věc, která nás může zprvu napadnout, je nějaká pomsta nebo zkrátka dělat to samé. Ale to, protože o prospěšném myšlení už jsem hovořila mnohokrát, opravdu nemá smysl, to by se nám vrátilo. Vyzařovali bychom negativní energii a zkrátka, pokud z vašich negativních pocitů vyplyne negativní myšlenka a zní negativní čin, tak to nikdy pro vás nemůže v dlouhodobějším kontextu dopadnout dobře nebo prospěšně. Takže to určitě nedoporučuju. Jde o to, že ve chvíli, kdy vás někdo ponižuje, tak my potřebujeme v první řadě zjistit, proč to dělá. A dělá to proto, protože je nespokojený sám se sebou. Ten člověk je vnitřně extrémně slabý a nesnese, aby někde kolem sebe viděl to, co sám nemá, to, co mu nejde, to, co mu chybí a tak dále. To znamená, ve chvíli, kdy on má pocit, že ho čímkoliv převyšujete, tak jeho reakcí je, že vás musí ponížit a tím vás musí jakoby srazit k zemi. Dá se říct rozmělnit tu vaši koncentraci na něco dobrého a implantovat do vás ty jeho negativní jedy. A takový člověk, jak se snaží vás oslabit, tak on chce úlevu. Úlevu od svého vnitřního přetlaku, od své nespokojenosti, od své úzkosti, zkrátka od té obrovské jako frustrace. A oni, když vás tyto lidé poníží, tak mají pocit chvilkového vítězství. Chvilku jsou jakoby na koni. A
V dlouhodobém měřítku se jim ale neuleví. Ono se jim uleví na tu chvilku a druhý den už jsou zase v tom svém negativním myšlení, už zase tam cítí ten přetlak, opět už cítí tu úzkost a znovu hledají oběť, kterou by nějakým způsobem srazili na kolena, aby oni se cítili výš než jsou. Paradoxní je, že pro toto jejich jednání někdy jakoby stačí úplná maličkost. Můžete být například, můžou vám nebo závidět, může to vyvolat jakýkoliv váš stav. Nejde jenom o to, že můžete být například na pohled hezčí nebo zdravější, nebo můžete mít děti a oni třeba po nich touží, nebo můžete mít auto a oni ho chtějí, můžete být povýšeni v práci a můžou to být úplný maličkosti, můžete být třeba ještě svobodní a oni jsou v nefunkčním manželství. Můžete být naopak v manželství a oni jsou svobodní a rádi by se třeba do toho manželství nějakým způsobem posunuli. Můžou vám závidět to, že máte příbuzné, to, že ještě máte rodiče. Zkrátka opravdu tam ta nuance může být naprosto cokoliv. Takže je třeba, pokud se vám toto děje, si uvědomit, že to ponižování je tady proto, že tito lidé mají sami se sebou problém, se svojí slabostí a nevědí, jak s ní naložit. Takže to je velmi důrazné uvědomění hned na začátek, abyste si to přestali brát osobně a abyste přijmuli to, že ať vás někdo ponižuje z jakéhokoliv důvodu, tak vás se to netýká. Vždycky to je o něm. A je to o tom, že on je v tom negativním myšlení, v tom kolotoči a nedokáže se z toho vymanit. Tak právě proto tito lidé to dělají pořád dokola. A proto to dělají pořád dokola ve vztazích, proto se to děje v rodinách. Protože pro tyto lidi to jako dílčí vítězství vůbec nic neznamená. Oni se druhý den probudí a už zase se cítí na draka, takže s tím začnou na novo. Druhá věc, a nebo druhé uvědomění, a to mi přijde jako velmi zásadní, o kterém se málo hovoří, a mně přijde vlastně, že o tom to celé je, že oni hledají to, co nemají a co je štve, což je o tom, že je to jejich naprosto primární záležitost. Vy můžete splňovat veškeré atributy, které byste měli splňovat, abyste se mohli většině lidí zalíbit anebo líbit. Oni si na vás vždycky najdou tu jednu jedinou věc, za kterou můžou být na vás naštvaní. Takže zase je to o nich. Oni vydolují na každém člověku, kterého potkají ve chvíli, kdy mají ten přetlak, alespoň jednu věc, která je může štvát. To znamená nějakou jejich slabost. To znamená na každém člověku, a to si pamatujte, protože to opravdu není o vás, vydolují tu jednu jedinou věc. Může to být člověk, který by jim jinak vyhovoval, ale zkrátka oni mají ten přetlak, takže na něm najdou to, co oni nemají. A opět začnou těmi jejich jedovatými poznámkami rozkládat tu vaši vnitřní sílu. Takže ve chvíli, kdy si uvědomíte, že to ponižování je o těch lidech, kteří to dělají a rozhodně ne o vás, tak by se vám mělo trochu ulevit. V druhé chvíli ještě jednou jenom teda shrnu tento úvod, si uvědomte, že je to o jejich slabosti. A třetí věc, která je velmi důležitá, je, že ve chvíli, kdy oni v té slabosti cítí tu frustraci a ten přetlak, tak si na vás tu jednu věc, za kterou vás můžou nenávidět a za kterou vás můžou začít ponižovat, najdou vždycky. A ve chvíli, kdy tady to uvidíte v kostce, tak jak to stojí, tak je nutné si opravdu logicky připustit, že to, že vás někdo ponižuje, zkrátka s vámi osobně nemá co dělat. Tak, to je základní uvědomění, o čem ponižování je. A teďko, jak se chovat, anebo co s tím dělat, protože samozřejmě, pokud to někdo dělá ve vašem okolí
a vám je to nepříjemné, tak nemůžete pokaždé prostě odejít, pokaždé utéct a pokaždé nechcete svoje energetické pole zanášet nějakým negativismem a reagovat obdobně. Takže první věc, která je velmi důležitá a velmi nutná, je vymezte se a nastavte si hranici. Uvědomte si, že pokud tomu člověku budete neustále promíjet jeho chování, tak on si na to velmi rychle zvykne. Je to jako úplně s každým jiným návykem. Jo? Prostě pokud se to bude dít pořád dokola, pokud on bude vědět, že si do vás může verbálně kopnout a vy mu to prominete, tak si velmi rychle zvykne na to, že to může dělat a bude to dělat, protože si na to zvykne, stane se z toho návyk. Takže pro vás první věc je, pokud už v nějakém takovémto neprospěšném stavu jste, ať už s kolegyní na pracovišti nebo s nějakou kamarádkou, kterou nechcete ztratit, nebo s partnerem, nebo se sourozencem, to je jedno, vymezte si hranice a řekněte, že ne. Já jsem na vymezení hranic natočila video zvlášť, najdete ho i tady na stránce Detoxikuj život, i na YouTube kanálu, takže pokud chcete se podívat, jak si lze vymezit hranice co nejefektivněji, tak si to video pusťte. Já vám samozřejmě dám k tomuto záznamu odkaz pro ty z vás, kteří nechcete ztrácet čas hledáním. Ale abych pokračovala, je nutné si vymezit hranice a tomu člověku zkrátka oznámit, že takhle to nebude. Ve chvíli, kdy už jste mu to prominuli 100krát, tak mu bude asi chvíli trvat, aby to pochopil, ale opravdu je nutné to udělat. Je to krok, který vede k tomu, že mu to dojde, že už tedy vám došla trpělivost. Samozřejmě se lépe vymezují hranice tam, kde se to začalo teprve dít a kde ten člověk ještě není v tom návyku, kde ho utnete hned na začátku. Druhá věc, která je velmi důležitá, pokud je to někdo z vašeho blízkého okolí a vy máte tendence mu pomoct, tendence mu jakoby nabídnout tu podporu, zkrátka vám ten člověk, nechci říct, není ukradený, ale máte k němu takovou tu vazbu, že kromě vymezení hranic byste mu chtěli i pomoct, tak tam jde o to, že můžete mu nabídnout, že s ním budete hledat příčinu. To znamená, ta příčina je nutná jakoby k tomu, aby ten člověk si to uvědomil a aby mohl sám na sobě posléze pracovat. S tou prací, s tou mu nepomůžete, to se musí rozhodnout sám, jestli má nebo nemá o to zájem, jestli vy mu za to stojíte, jestli mu za to stojí vůbec to, aby on sám se směrem k tomu vnějšímu okolí změnil. Ale můžete mu pomoct nalézt tu příčinu vhodně zvoleným prostě rozhovorem, dialogem, nasloucháním, všímavostí. Můžete prostě zavést řeč na jeho dětství a můžete mu pomoct vypátrat, kde se asi bere toto jeho chování, kde se bere ta jeho slabost, kde se zkrátka vzalo to jeho trápení. Pokud ten člověk alespoň trochu bude naslouchat a bude k tomu přístupný, tak zároveň si myslím, že tím uděláte opravdu dobrý skutek, budete s toho mít dobrý pocit a neuleví se jenom vám, ale uleví se hlavně jemu, protože o něj jde tady v tom především. Třetí věc, která je možná udělat, je se na to povznést, ale to lze pouze v tom případě, nebo dělejte to pouze v tom případě, že jde o někoho, koho vidíte třeba jednorázově, prodavačku v obchodě a tak dále, a kde máte jistotu, že se toto chování směrem k vám nebude opakovat a nebude do vás vnášet tu negativní, neprospěšnou energii. Zkrátka, dělala bych to u jednorázových záležitostí, kde nemá smysl se někde v obchodě s někým pohádat a zanášet si vlastní energetické pole, ale kde má smysl se na to povznést a zkrátka odejít. Takže pokud se vám to stane někde, kde víte, že se nebudete opakovaně vyskytovat, kde nepůjde o to, že byste to museli každý den nebo každý týden snášet pořád dokola, tak se na to povzneste a z té situace odejděte. Takže to jsou takové moje tři body, které opravdu fungují. Pokud máte chuť, tak je následujte.
vyzkoušejte to. A na závěr mýho dnešního povídání bych ještě jednou chtěla zdůraznit, prosím, pamatujte si, že ať vás ponižuje kdokoliv, ať už to byl někdo, koho máte rádi, ať už to byl někdo, kdo je vám prostě blízký, ať už to je někdo, kdo je úplně cizí a vás to třeba rozbrečelo nebo vás to hodilo do úzkosti, do frustrace, bylo vám to líto. Pamatujte si, že ponižování je vždycky o tom člověku, který ponižuje, nikoli o vás. To je zásadní uvědomění, od kterého se můžete odrazit a začít s těmito situacemi lépe pracovat, protože vás nebudou tolik emočně bolet a stahovat dolů. Takže pevně věřím, že moje povídání vám trochu pomůže. Budu ráda za vaše komentáře a přeju vám krásný zbytek večera a budu se na vás těšit zase zítra. Mějte se krásně.